Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte u zpráv tady u nás na Barrandově. Je sobota, 18. června. Kromě toho, že dnes bylo nepředstavitelné vedro a doufám, že jste jako dnešní počasí přežili někde v chládku s vodou, s ledem nebo chlazeným pivem neutrpěli jste úžeh nebo tak a nevěnovali jste se nějaké fyzicky náročné aktivitě a teď máte časy trochu vydechnout, když přece to sluníčko už trochu zalezlo a ta teplota je aspoň trošku příjemnější a máte na mě náladu. To vedro dnes bylo tedy opravdu ohromující, ale mnoho z nás to má rádo, ale opravdu bylo dnes lepší být někde u vody. A dnešní zprávy ale nebudou optimistické. To jsou krátké sobotní zprávy. Já dříve jsem dělal takový střihový pořad z toho, co přinesl minulý týden. Teď řeknu jednu aktualitu. Ano, v politice se nic nedělo, jak je to logické, v tomto počasí a byla sobota. Ale dnes je 18. června. A 18. června 1942, tedy přesně před 80 lety, probíhal boj, marný boj českých vojáků, parašutistů v kryptě kostela svatého Cyrila a Metoděje v pražské Reslově ulici. Ano, byl tam Gabčík, Kubiš a 5 jejich kamarádů. Parašutistů, vojáků, kteří provedli atentát na Heydricha. Víte, můžeme se bavit o tom, jestli pomsta Němců za atentát na Heydricha byla příliš krutá pro Čechy. Ale já zastávám názor, že to byl hrdinský čin. Ano, protože my jsme museli vzdorovat. My jsme museli vzdorovat té agresi, porobení o území, o stát se bojuje. Není jiná cesta. Se státem, s naším územím se neobchoduje. O ženu se také bojuje. Přeci ji neprodáte, to nejde. A o stát se bojuje. My jsme v roce 1939 nebojovali, nebo 38, 39 jsme nebojovali. A oni bojovali. A to je pro mě strašně velký symbol, že i Češi vědí, že o stát se bojuje. Že agresor musí se setkat s odporem. V dnešní době je potřeba si to připomenout. Díváme se na události na Ukrajině. Není jiná cesta, o stát se bojuje, od toho je armáda, od toho jsou vojáci, od toho jsou zbrojené složky, od toho chlapi od jak živa brání svoje ženy. Jo. Ten boj v té kryptě byl samozřejmě od začátku marný. Bylo tam 7 chlapů, kteří věděli, že zemřou. Bylo tam 7 a Němci nasadili 800 vojáků. 800 vojáků plně ozbrojených, vybavených granáty, samopaly, veškerou tehdy dostupnou technikou. Věděli, že zemřou. Ten boj tam trval nekonečných 7 hodin. Jeden z nich byl zabit, 6 z nich spáchalo sebevraždu. Němci je nechtěli zabít hned. Němci je chtěli samozřejmě zajmout. Zajmout, mučit, vyslýchat, aby řekli, co vědí. Aby řekli, s kým se viděli, kdo je skrýval, kdo to schvaloval, aby mohli možná vyplenit další lidice, aby mohli zabít další lidi. A oni volili smrt. A to je symbol boje o stát. Tuhle událost si máme připomínat. Zvlášť v dnešní době, kdy ve stejné situaci jsou tisíce ukrajinských kluků, kteří teď bojují na život a na smrt na Donbase. Protože o stát se bojuje. Oni to vědí a my to taky musíme vědět. Žádný poraženecký nálady nebo řeči SPD a podobně, že by bylo dobrý, kdyby Ukrajincům nebyly dodávány zbraně, protože když mají zbraně, tak bojují. Když by zbraně neměli, tak si sednou k jednacímu stolu a nechají si narýsovat nové hranice. Ne, to se nesmí stát. O stát se bojuje. My to víme. Přesně před 80 lety to těch 7 chlapů vědělo taky.